Poprosil bych Františka Sehnala z Etnologického ústavu Akademie věd České republiky, aby se ujal svého slova a řekl, jak teda máme šanci ty promarněné věci dohnat. Dobře, děkuji. Je to zapnuto? Děkuji a posunování je tady. A teď se zeptám, jakou je tou šipčičkou, dopředu, dozadu? Dolů, takže tady, dobrý. Tady dolů. Dobře, já budu mluvit o zcela jiných věcech. Zaprvé o biotechnologiích v zemědělství, případně lesnictví, nikoli tedy v medicíně. Za druhé ukážu, že ty cesty k biotechnologiím jsou někdy hodně složité. A za třetí bych chtěl ukázat, že instituce, jako je Biologické centrum a jiné, se zajímají o biotechnologie a snaží se svoje výsledky uplatnit, ale v některých případech buď neví, jak na to, nebo na to prostě nemají, bohužel. Kde máme ten? Tak ne, tak to musí být ta druhá šipka. Jo, tak je to ta druhá. Oni vás zkoušeli. Oni jenom zkoušeli. Dobře. Tady je zhruba popsáno, jak si představují úředníci, jak to do určité míry je, postup od nějakého objevu, který má charakter vynálezu. Já hovořím o objevu přesně ze základního výzkumu a ten charakter toho vynálezu poznáváme většinou druhotně přes proof of concept, kterou se zabýváme dost často, ale na to je velmi obtížné získat prachy, to je nejtěžší získat peníze na proof of concept. Potom ty další tři body, další dva body, průzkum trhu a jednání o komercializaci, tam něco umíme, ale většinou velmi málo. Tam je naše velká slabina. To poslední registrace ověření zdravotní nezávadnosti a hospodárnosti, tomu se často věnujeme a nikdo o tom neví. Děláme to proto, že selhávají ostatní instituce ve státě a případně ti, kteří ty technologie dodávají. Takže chtěl bych říct, že výzkumné instituce, jak tady říkal pan rektor, se opravdu věnují taky biotechnologiím nebo rozvoji biotechnologií a že to není tak špatný, jak si myslíme. Já bych ukázal několik příkladů, jak v entomologickém ústavu některé biotechnologie se prosadily, některé se prostě neprosadily a v některých případech jsme s velmi malým vkladem peněz získali obrovský společenský prospěch, v jiných případech úplně naopak. Začal bych výzkumem juvenoidu. Juvenoidy jsou látky, které napodobují hmyzí juvenilní hormon. K jejich objevu přispěl velmi významně kolega Karel Sláma. Když se vrátil z USA, tak navázal spolupráci s Ústavem organické chemie a biochemie a s řadou kolegů se vytvořil velký kolektiv biologů a chemiků pod vedením de facto Františka Šorma, který byl tehdy ředitelem ústavu, ale také předsedou Akademie věd. A v Praze vzniklo centrum, celosvětově nejvýznamnější centrum pro výzkum těchto látek. Měli jsme výbornou spolupráci s americkou firmou Zoecon, která, kdyby to bylo dneska, tak nás požene ohromně dopředu, tehdy bylo všechno utnuté v roce 68 nebo 69 to skončilo. Vyrobili jsme, nebo chemici vyrobili, a my jsme otestovali stovky látek, máme několik desítek patentů, ale nakonec, co se uplatnilo, tak byly látky, které patentovala ta firma Zoecon pro sebe. Ona patentovala v Americe i pro nás, ale patentovala také pro sebe. A jejich látky prostě se používaly a ty naše ne. Nakonec se jedna z nich použila v České republice a možná se vyrábí, doteď já to nevím, pod vedem Lafarex jako přípravek proti faraonským mravencům a skutečně v České republice ti mravenci jsou vyhubeni ve špitálech a v podobných zařízeních díky tomuhle přípravku. Takže to je případ technologie, které jsme velmi přispěli a skoro nic jsme z toho neměli na konci. A utratili i dost peněz za patentování. Tohle je úplně opačný příklad. Toto je zavedení feromonů pro monitorování škůdců. Ten feromon, v tomto případě proti obaleči jablečnému, který způsobuje červivost jablek, byl objeven v Americe, patentován v Americe, ale jako přírodní látka byl patentován způsob přípravy. My jsme zase ve spolupráci s chemiky, nebo chemici, tehdy Vrkoč především,
našli jiný způsob přípravy, takže bylo možné ten americký patent obejít a začala se tato látka vyrábět v České republice a prvně na světě se použila, jak tady vidíte, pro velkoplošné monitorování výskytu tohoto škůdce, což vedlo k tomu, že počet insekticidních prostředků bylo možno snížit z 10 na 2, což je neuvěřitelný, protože na tom monitorování velmi záleží. Vy můžete toho škůdce postihnout 2 dny v podstatě. Když tam ty 2 dny není, tak máte smůlu. A tím se získaly značné úspory finanční a samozřejmě také to mělo velmi dobrý vliv na životní prostředí. Tohle to je skoro vtip, protože to není biotechnologie, ale je to de facto ověření environmentální bezpečnosti chemického přípravku. V těchto letech, že kolem roku 70, se ohromně používaly různé insekticidy, v té době ještě i DDT, a používaly se ve velkých množstvích, protože firmy chtěly prodávat, a já jako jezeďák jsem chtěl mít jistotu, že ta mandelinka bude vyhubená. Takže v té době a do dneška vlastně jsou letální otravy v Indii třeba způsobené nadměrným použitím insekticidů. Vznikl rozpor, že jo. Firmy tvrdili, je potřeba stříkat několikrát za sezonu, vědci si nebyli jistí. Jeden z nich, Václav Skůravý, to stál úplně ideální nápad, otrhával, napodobil mandelinku bramborovou. A jako mandelinka užírá tu rostlinu, tak on otrhává listy, hodně nebo málo, v různých fázích vývoje brambor. A ku podivu zjistil, že jenom na čtvrtině z celkové plochy, tehdy v Československu 500 000 hektarů brambor, dneska neuvěřitelný, tak na této ploše jenom 1/4 v příznivém roce umožní mandelince napáchat takovou škodu, že je ztráta na hlízách vyšší, než je cena toho prostředku na ochranu a jeho aplikace. Tím se samozřejmě ohromně ušetřilo na penězích, ale zároveň, jak tady je napsáno, 80% se v hlízách snížil obsah chlorovaných uhlovodíků, čili ohromná věc. A přitom to byl jenom dobrý nápad, nic jiného. V entomologickém ústavu bylo oddělení patologie, které vedl Jaroslav Weiser, a to byl člověk, který byl dobrým vědcem a zároveň přemýšlel s dovolením jako podnikatel trochu. Měl veliký zájem na tom, aby se dělali věci, které se prakticky uplatní. A tady je jeden z těch, je jich několik. Tady Libor jmenoval některé výrobky ze Slušovic, to všechno bylo z tohoto oddělení. Tady uvádím jenom jeden případ, a to je Boveria bassiana, to je plíseň, která hubí řadu savého hmyzu nebo řadu hmyzu a používala se u nás běžně ve sklenících. Nejbezpečnější ochrana skleníkových plodín před mšicemi například. Weiser a spol. Zřídili malou výrobnu, byl tam jediný člověk, který stačil zásobovat tady jižní Čechy, Boverii, a fungovalo to velmi dobře až nějak do roku 89, kdy se to všechno rozpadlo spolu se skleníky, které tehdy byly tímto způsobem ošetřovány. V roce 2008 bylo v určitém smyslu navázáno na tuto práci objevem jednoho velmi virulentního kmene jiné entomopatogenní houby, která se nazývá Isaria. V tomto případě jsme byli obě vynálezci vlastně, a tenhle vynález je patentován, je zajištěný ve Spojených státech a pracuje se na jeho praktickém uplatnění, ale zatím to není podepsaný žádný papír. Takže lze hovořit jenom o tom, že to je všechno v běhu. Toto možná někoho překvapí, protože vývoj antivirotických látek Antonína Holého začal na hmyzu. V tom oddělení patologie byl Oleg Lysenko, který ho zná tady pan ředitel asi Ostomský, si pamatuje, který se zabýval působením bakterie Bacillus thuringiensis. To je půdní bakterie, která se používá běžně v biologické ochraně rostlin,
a představuje celosvětově víc než 90% všech bioagens, které se prodají. Obrovsky důležitá bakterie. U nás se používá proti larvám komáru, například v lese proti některým škůdcům. Tato bakterie má tři typy toxinů. Jeden z těch toxinů, který se nazývá KRI, je využíván v geneticky modifikovaných plodidách. Možná se k tomu dostanu. Ale pak je tam nízkomolekulární toxin, na objasnění jehož struktury pracoval ten Oleg Lysenko ve spolupráci napřed s některými dalšími, tam byl kolega Černý ze steroidy, prostě to je jedno. Nakonec se k tomu dostal Antonín Holý a asi 10 let se hledala látka účinná na hmyz, protože se zjistilo, že ta nízkomolekulární komponenta Bacillus thuringiensis je derivát adenozinu. Adenozin je stavební látka DNA a prostě nukleových kyselin a její použití zablokuje další syntézu nukleových kyselin. To je mechanismus působení. Takže ten hmyz onemocní a nakonec zajde. Řadu let se hledali, a je spousta patentů, se hledali látky, které jsou účinné na hmyz, zejména na mšice, s úspěchem, s určitým úspěchem. Ale potom, naštěstí pro lidstvo a Českou republiku, se profesor Holý setkal s Leclerkem, s profesorem Leclerkem z Belgie, a už předtím se dělali nějaké testy na buňkách in vitro, a tím se to všechno, ta pozornost se soustředila na to úplně jiné oblasti, a to je na potlačení de facto rozmnožování virů. Ale začátek byl na hmyzu a ukazuje to, jak prostě křivolaká je cesta, která vede k významnému objevu, nebo k významnému praktické biotechnologii, i když začala úplně s jiným cílem. Totéž se týká toho dalšího, a to je druhotný objev cyklosporinu. Je to jiná entomopatogenní houba, která se nazývá tolipokládium a která působí velmi specificky na larvy komáru, na žádný jiný hmyz, velmi specificky. Problém je v tom, že tu houbu nemůžete jednoduše aplikovat do vody, nebo můžete, ale ona tam velmi rychle zmizí. Takže bylo potřeba najít látku, která je zodpovědná za to toxické působení. A do toho se pustili tady kolegové v Budějovicích, to už bylo po přesunu do Budějovic, no a ukázalo se, že to je cyklosporin, který právě v té době, nebo nedávno před tou dobou, byl patentován švýcarskou firmou jako imunosupresivum. Tady to, co se vyrobilo v Českých Budějovicích, byl cyklosporin, ale způsob přípravy byl docela jiný, prostě byly jiné kultivační podmínky té houby a tím pádem byl ten cyklosporin možná s určitými přísměsí levnější a trochu účinnější, pak se hledali deriváty pomocí mutageneze prostě a tak dál, ale nakonec to dopadlo tak, že ta skupina badatelů, kteří to dělali, se odpoutala od entomologického ústavu, vytvořilo se a dodneška existuje několik laboratoří, které tehdy patřili Galeně, teď postupně se dostali pod firmu Tevu, která je izraelská. Ta laboratoř dodnes pracuje a pokračuje ve vývoji těchto látek, ale to už je úplně mimo nás, to je opravdu věc Tevy. Ale faktem je, že dostali určité finanční odměny, nepříliš veliké. Entomologický ústav, neboli potažmo biologické centrum z toho něco má, protože tam má lidi, se kterými může komunikovat a řada lidí s nima komunikuje. Ano, já vím. Řada lidí s nima komunikuje, takže to prostě jsme z toho všichni měli, ale nejvíc to má Česká republika, která je teďka největším výrobcem cyklosporinu ve světovém měřítku, což považuji za fantastický. A začalo to pokusem na larvách komárů 5-litrovce. Tohle to přeskočím rychle, protože to je rekombinantní výroba ale jednu věc řeknu, našli jsme inhibitor proteinás, který by měl opravdu výborný využití v produkci rekombinantních proteinů. Patentovali jsme ho, podali jsme evropský patent, ale pak nám chybělo 80 tisíc, tak jsme to zrušili. 2 roky na to se ozvala firma Sigma, že by to rádi produkovali, aspoň pro laboratorní použití. Ale když jsme jim řekli, jak jsme to prodali, nebo neprodali, pozbili, tak oni pozbili zájem naprosto. Takže to ukazuje na to, že člověk má někdy podporovat to, o čem si myslí, že třeba
se to neuplatní. A nebo na co bohužel nemá peníze. Tohle bych možná jenom tady našel ten výsledek, že se použije po rovněž velmi jednoduchá technika, ale je potřeba u ní přemýšlet. Prostě podařilo se vyvinout metodu, jak přesně monitorovat výlet a rozmnožování kůrovců. Což je velmi důležitý, protože můžete je vhodné proti ním bojovat, ať už těmi feromonovými lapáky, anebo postřikem insekticidů, když opravdu škodí. Nikoli, když v tom lese jenom jsou a jsou prostě stuhlým razem, anebo se nemůžou už rozmnožovat, protože je krátká délka dne. Takže to je, já to považuji za velmi jako důležitý výsledek, který je taky bez fanfár, ale pro praxi je velmi důležitý. No a tohle je poslední, kterým skončím. Kriticky modifikované plodiny. Tady nám potom de facto nic není. Jsou to rostliny, které patří různým firmám a my vlastně pomáháme těm firmám ve svých důsledcích. Ale na druhé straně v Evropě je stále velký odpor vůči geneticky modifikovaným plodinám, takže jsme považovali za v podstatě morální povinnost ústavu akademie k tomu říct, jestli to je pravda nebo není pravda, že škodí životnímu prostředí. Takže jsme se tomu řadu let věnovali, spolu samozřejmě s lidmi v Německu a tak dále v Americe, a všichni dohromady se shodujeme na tom, že absolutně neškodí. Ale přesto politické poměry jsou takové, že se neprosadí. V České republice ano, ale velmi malý. U nás je teďka, myslím, 5000 hektarů kukuřice, ve Španělsku je 150 000 hektarů kukuřice, tak to už je rozdíl. V Americe a jinde na světě je to velká většina. Takže politický tlak nakonec zabije všechno. I když máte jasné důkazy o tom, že by to bylo možné a bylo výhodné používat, tak když se to nehodí politikům, tak... Tím bych skončil, abych skončil včas. Já děkuji moc krát Františkovi Sehnalovi.